Okay, takže to prostě musíte jak back, chápeš, jako jo? Úplně. Jo. Já to řekla, že pojď s tím funky orange. Ale... Já tě točím, takže můžeš povídat. Jo, takhle. Tak to mám prostě. Takhle je Ramanka. Protože pryč, ty naše růžovka nejdůležitější. Tak má naprosto růžovou rybičku, kterou jsem se dělala stresně. No! Nekomerční. No a proto to máš takové jako decentní, chápeš? Jo? Ano. Abys to měla decentně vyvážen, tak máš troje koupelnový, protože ty se určitě koupeš permanentně. To je pořád. Tak přesně. Pořád. Máš mrzlinu, protože jsi naprosto rádní prašina. A proč ty bys měla mít jako nějaký tradičního na Vánoce? Ty přece musíš mít absolutně tradičního, takže mrzlina ledová je fakt netradiční opravdu. Takže tak, jo, to je pro Majky samozřejmě. A to bylo bude první, já tady jsem dělala, takže no a tady ty máš zvonečky, protože prostě Vánoce, co ty Ježíšek, jo, tak Ježíšek, jo, zvonečky, no, no, dobrý. No, prostě tak, no, já jsem se vůbec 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 vůb